Monikin stromový dom potřebuje elektrickou přípojku a jako prvé musíme urobit... Petrželka ještě tam je. To je to v tom zelené. Dobře. To málo zelené je petrželka. To velká je majoránka. Našli jsme korytnačky. Tam je oregano, už tam je petrželka. Tu v tom? Tam je petrželka, no. A v tom světle zeleném je co? Tady. Jakože tam je oregano, tu je kopr, tu je majoránka, bazálka a petrželka. Jo, good. Tak to já si to asi prohodím ještě takhle. Že si tady dám bazalku. Místo pažitky. Tak. Toč to. Ten květina. Tak. Tady máme vzadu cibulku, ale posejdou setkvičku. A jahody. No, vypadají pěkně.